Kopic a rána Limberského gól! Si ten balón tentokrát dohledal do Kopic, který ho patou připravil pod sebe Limberskému, který nechtěl nic vymýšlet. Skákavý balón trefil velmi dobře levou nohou, šlo to k zadní tyči. Hruška a co je z toho? Penalta! Spousta vyhraných soubojů, to je základ. Hruška tam vletěl do druhého Hruškovi. Pro mě... Že půjde úplně mimo. Hruška tam možná ani nemusel, protože... vlastně formu. Teď ji nachází tímhle nákopem za obranu. Offside se nepíská, je to bohužel gól. Na mě tady vidíme ten nadýchaný oblouček, který spadnul Gudmundsenovi pod nohy. Ten si ho zvládnul připravit ideálně na to, aby zakončoval z otočky. Ještě vlastně si ho přistrčil stehnem. Boadu, Gudmundsson! Klička Hruškovi a třetí gól v Plzeňci. Si zvládnul balón zpracovat, vlastně ne z první. Ho hned posílal a tím úplně vyřadil Brabce ze hry. A Gudmundsson je vidět, že si po tom gólu na 2-1 věří a udělal krásnou kličku v plném běhu Hruškovi. A,